u vodce! Blbý pořad? Galáš, pod a mod. A je to v prdelí. Já jsem ten s takovou tu velkou čipku. To je pěkný páro. Počkej, já zavřu. Co tam leštíš? No, musím ho vyleštit. Dělej. Otevři to. No, já se snažím, tak nezdržuj. Tak, pojď. Zajíš jsou barabiznou tady. No, Ježišmarja. Co to leštíš zase? Tak, musím to vyndat. Tak. Asi k nám mrdnul motor. No, bez tak. Tak nefara. Co tam Farej, děláš? No, sláva, už fara. Měl jsem strčit ruku. No a už se krmí to, že jo, ty vole. No, Jedu, přejedu tě. Ne, stoj, pojď sem, tam, doprava, doleva. Nabourám? Ne. Ne, stůj, pojď sem, s volantem, doleva, doprava. Cože? No, pojď. Tak mi uhni, já tam zajdu sám. Doleva, doprava, dolů. Ty vole, uhni, já tam zajdu sám. Ty vole. No, pojď. Jak tam můžu, jak tam můžu jet, když by tam stojíš, blbečku? No, já projedu. No, počkej, dozadu, no. Ty vole. Ty jsi kokot. To ty mi říkáš dozadu, vole. No, Neleští, co? No, Jedem. Uhu. Ježiš, ty jsi magur. Ty jsi to rozflagal. Ještě štěstí, že to je tvoje auto. Co? Nedávej mi to na trávník. Jsi normální, to je moje auto, není žádné. No tak, pojď sem. To je kabriolet. Ach jo, tak řiď ty. No, sláva, tak musím to naštítat. No, zavřeme. Jdeme si radši. Tak. Ale to nějak prdel, ježiš. Ty vole, ty jsi větší debil než já. Ty To je vole, jsi úplný debil. Proč to dávám na svůj trávník? To půjde pryč, můžeš, předně. No, Ne, dělal jsem si prdel. Ježišmarja. Ty vole, Ježiš. ty vole. No, tak. Bacha. No, tak. Uhni, já tě přejedu. Ne, tam nechci. No, tak dopředu, no, dozadu. Ty vole, umíš ty řídit? Praskly mi nervy. Umím, jen počkej, vole. musím se tam dostat. No, tak už tam jedu, vidíš? I můj fotr řídil lépe. Ty krávo. No, dívej se. Ty úplně tak. buráš. Zařadím to. Můj No, kabriolet. Tak, to je stůj, můj, pokud vím. pojď sem a trošku doleva. No, točím. Ty vole, ty jsi úplně debil. Co já vždy jezdím, jak ty mě Dělej tu a ratata. No tak kam se krajet? No tak Tu. doleva, doprava, kam? Kurva, nebourej. No, ale já budu. Ježišmarja, Já tě ty jsi nakopu taková do piča. řítě. Které je pravo, které je levo. Tam, no tak. Zase. Ježišmarja, co jsi to rozslagal? No, vidá. To si udělal ty, blbečku. Počkej. Máme nový kabriolet. Musíme to nějak udělat, Máme nový kabriolet, počkej. Co tam dolezeš? Tak. Co Tady, děláš? tady máš něco. Co to je? Ty vole. Uděláme cestu. Pojedu. Pojď, pojď. Už jedu. No, jeď. Dobrá, doleva. Vole. Ty vole. Zase, čum se mi do očí, tak, doprava, doleva. Tohle, čum se na mě, kurňa. Jo, umím. No, tak dolů, doprava, otevřte. Proč tak debilně jezdíme? Já nevím, no, tak. No ale tak tam. taká skurvená cesta, to už ti rovnou vymaluju chodník. No, a zajet přímo do piče. Ne. No, Tak, a je to. teď je v tom zmatek. Tak, vidíš co? A můžem jet. Ne, nemůžem. Můžem. Bez auta ne. Teď můžem. No, Jedem. Tak, jedeme. Ty vole, tak jedu podle toho. Tak, No, podle toho. no, tak tam. Máme letadlo, máme vrtulku. Tam. To je horší než křižovka. Ty vole, to je něco jako tvůj. Tak. No, To tak. jsme vyjeli. Jo, A jsme jo, tu. Počkat, co je, pičo? No, dívej se. Ty jsi mě zařadil správně. Kurva. Ty vole. Ty jsi mě tak navigoval, No, ty jsi blbečku. debil, ty vole. Ty jsi odpraskl. Počkej. Tak, roztačit. No, Uj, ty sláva. Já to tak, strčím. jdeme. Ty pičo. Ježišmarja, co jsi to zase provedl? Co to naše Ty jsi auto taky kouří? kokot.
Naše Ty jsi auto horší než ten kouří. Magord. Joj. Ty pičo, to budeš fanda. No tak, koukám to. Ty vole, on se zvětšuje. Však to ne, to je zvětšovačka, Bubko. Tak, Aha. cihly, Mně se to zdá, že je to cihly. peníze, že se zvětšuje. Sakra, musíme si jednu nechat, chtěl jsem to hodit do poldy, jednu no, tak, a je cihlu. to, ha, je. To, kde se jet? Zoom. Zoom. Hrajem bowling. A do prdele. Volant. Ty Tak, je. pičo. A je to. Uděláme si karaván. Joj, tak, no, já to dám dolů. A aspoň to Brum brum. ha, je to. My jsme ale Ty, blbí. au, Teď. A teď. Přiskrypl jsem si na prsty. Ale jak se dostaneme dovnitř? Co to povedl? Ty vole, ty jsi tak kokote blbý. jeden. Joj. Neníž mi garáž. Sek. Tak já ti ji taky rozbiju. No, to jo, tak, rozbij si. No, dáme to dál. Šu, No, šu, vidíš, šu. tak, šu. další. No, tak, já to tam zanesu, ha, teď tě tam zavřu. Máte, připadá mi, že jsme někam chtěli jet, ne? A ne, nic jsme nechtěli. A- Jedu ven. Ježišmarja, ty jsi taky. Počkej. Tohle dám. Tak. A provázek. já to udělám díru a pak Ty si vole. zajdeš. Tady. Ty si chceš oběsit, nebo co? Ne. Tak, tu to máš. Jo, Ty jo. pičo, to je nápad. Ty jsi kokot. Zavažu a Jo. teď to nezavřu. Kurva. Co Vidíš? jsi to udělal? Vidíš? Říkám, že to nezavřu. Ty jsi normální kokot. Brum brum. Počkat, neměli jsme tam to auto už? Ty jsi debil. No jasně, že jsme to měli. Ty jsi s ním viděl. Ty vole. Ono se zvedá. Ty Drifty. jsi debil, ty vole, co Ono jsem to si udělalo povedl. drifty. No, to vej. Tak to dám pryč, to zavřu, dělej. No, tak. Jeď. Jeď. Ty vole, kam Jedu domů. jdeš? Tak ho zakryjem, no. No vidíš. Tak, dáme tam cihlu, tady taky cihly. dáme. To tam strčím. To tam taky No, to tam strčíme. strčím. Ty, co mi to bereš tam? To chci já. To prodáme ciganům, chci- dostaneme tohle je pro peníze. mě, tohle je pro mě, to tam já. To prodáme ciganům. Dáme to do autobazaru. Tak a bude to teď. Tak, Zamkneme, tak, sorry. A je to No, v pičí. to je. V prdeli. Tak a kurňa, jde se padl. Tak proč jsme dělali ale tu garáž, když jsme to mohli pokryt igelitem? To mi říkáš brzo, ty vole. Konec. Pat a mat. Bez scénáře. Papadopou, papam, papam, papam.